Strana 51, cvičení 3b, přečteme si zadání. Narýsujte trojuhelník EFG, délka strany EF rovná se 8 cm, délka strany FG rovná se 6 cm, délka strany GE rovná se 7 cm. A vypočítejte jeho obvod. No, to bude možná náročné narýsovat a ještě počítat obvod. Tak, začínáme jako klasicky náčrtkem. Takže trojuhelník má se jmenovat E, F, G a o tom trojuhelníku něco víme. Víme, že strana EF měří 8 cm, strana FG 6 cm a strana GE rovná se 7 cm. Tak, no. A než se pustíme do té konstrukce, tak si napíšeme postup, jak ten trojuhelník se strojíme. Takže nejdříve začneme tady tou stranou. Takže délka strany EF rovná se 8 cm. Tak, potom budeme hledat tenhle bod. A budeme ho hledat jako průsečík dvou kružnic. Jedna kružnice, Třeba kružnice K bude mít střed v bodě E a bude měřit 7 cm. Tak, to bude tahle ta. K 7 cm poloměr. Potom druhá kružnice, tak třeba M, ta bude mít střed v bodě F a poloměr bude mít 6 cm. A tady se nám to prosekne a získáme bod G, no G. A nyní, když budeme mít bod G, tak dorýsujeme stranu GE a stranu F, FG. No a když budeme mít dorýsováno, tak v tuto chvíli Budeme mít narýsován trojuhelník EFG. Tak, vrátím se černé barvě. Na jako tuška konstrukce. No a jdu rýsovat. Tak, tadyhle ten postup si nezakreju. Tak, tady protáhneme a rýsujeme. Tak, nejdříve. Tak, tady délka strany. E. F. 8 cm. Tak 8. Tak, takhle 8 cm. EF, F. Tak to jsem udělal tohleto. Nyní kružnice se středem E, takže kružítko a poloměrem 7 cm. 7 cm, tady se mě to tak přeneseme a nám stačí pouze, pouze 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 část kružnice. Tak. To je. Tohleto 7 cm to byla kružnice K a nyní jdeme na kružnici M s poloměrem 6 cm. Tak, takhle. Tak, 6 cm. A zase nám bude stačit ta část kružnice tak, abychom to prosekli. Tak, a to byla tady kružnice M. No a nyní jsme získali průsečíkem tady bod G. No a dorýsováváme ty strany. Tak, tohle je strana E. G a tady je strana G. F. Tak, výborně. No a tím jsme, máme trojuhelník EFG. No ale my nejsme hotoví. Vypočítejte obvod. Obvod, takže zápis. Máme trojuhelník E, F, Obvod vypočítáme tak, že sečteme délku strany E, F plus délku strany F, G plus délku strany GE. Tak já dosadíme z 8 cm plus zase se musím tam nahoru podívat 6 cm plus a 7 cm 7 cm obvod 8 plus 6 rovná se 14 plus 7 21 Centimetru. Tak, bezvadný, narýsovali jsme, no a mohli bychom se podívat na řešení. Ano, a výsledek máme také správně. Takže fajn, udělali jsme si tady náčrtek, napsali jsme si přesný postup, podle něho jsme to skonstruovali a na závěr jsme vypočítali obvod toho trojuhelníku. No, náročná úloha, obsáhlá, ale hezká, vy zvládnete.